první adventní neděli se na Kolínském náměstí uskutečnilo rozsvícení vánočního stromečku. Akce zahájil pěvecký sbor gymnázia Kolín pod vedením Elišky Tesařové-Šerákové, který publikum navodil vánoční atmosféru. Kromě tradičních stánků s občerstvením mohli návštěvníci vidět i živý betlém v podání tábornického klubu Arnika. Kolínští občané si mohli poslechnout i kapelu Nezmaři. Starosta ve svém projevu poblahopřál občanům a zmínil zvýšenou bezpečnost na akci. Okolo 17. hodiny začalo odpočítávání do rozsvícení vánočního stromečku. 4, 3, 2, 1, teď krásné Vánoce, mějte se moc hezky. Už jsi psala Ježíškovi? Ne. Co si přeješ od Ježíška? Přeju si kolečkové busle a 3D busle. Teď už je to samozřejmě spojeno s tím, že rozsvěcíme kolínský vánoční stromeček. Dětské vzpomínky říkají, že už Vánoce jsou skutečně blízko. Je to období, na které se člověk těší, protože ať už je věřící nebo ne, přeci jenom něčím výjimečné je určitě pro každého. Tento stromeček tentokrát je z městského pozemku, a to před panelovým domem, říkáme tomu u kotvy, kde už trošku překážel obyvatelům ve výhledu, a my jsme rádi, že když už musel být odstraněn, že nám aspoň udělá radost před Vánocemi na našem náměstí. I když nám počasí moc nepřálo, účast na letošním rozsvícení vánočního stromečku byla veliká. Nikola Kokyjová, Sobra Info.